Ano, ano, my tady od půlnoci do půlnoci nejsme, ale já musím říct, že jsem teďkom zažil velký šok. Možná jste to viděli na kamerách, ale už je to tady. Kluci, já vás poprosím, mikrofony jsou zapnutý a teďkom opravdu něco pro vás. Mě běhal mráz po zádech, ale teď je to vaše. Takže teďkom kluci, kteří se nikdy spolu neviděli, viděli se dneska poprvé, oba dva úplně dělají jiný žánr. Přesto se tady domluvili na něčem, co já miluju, protože mám fakt Elvise Presleyho rád, takže je to vaše. As the snow flies on a cold and gray Chicago morning, a poor little baby child is born in the ghetto. And his mama cries. The girl lift us one finger, she don't need his mother, hungry mama feet in the ghetto. The people don't you understand, the child needs a helping hand, or he'll gonna be an angry old man someday. I'll take a look at you and me, are we too blind to see? You will simply turn our heads and look the other way. Jako tenkrát zase slyším slaný vítr váta, narezavý poty hrát tam kvetu. In the ghetto. Jako tenkrát si námi slyším tichý hlas, jak pohádku mi šeptá zas tam ghetto. In the ghetto. A jestli se tam vrátíš, jestli se tam vrátíš, tak dej na svou šťastnou hvězdu ten náš kříž. A slabost víru smáhá, ale to se stává lidem zlým. Tak nedívej se za sebe a z ruky nehádej, jak už to bývá. Asi stačí. Tak my pokračujeme dál, jo. Já to zítra hodím hnedkom na YouTube, protože tohle za to opravdu stojí. Jenom pánové, ještě se zeptám, jak dlouho ty se věnuješ zpěvu? Já asi od malička, pořád. Od malička? Sám, úplně profesionálně to je tak od takových 13 let. Kolika rádích už jsi vystupoval? Jenom ve vašem. Jenom v našem, takže Radio Spin je prioritní. No, já to hlídám. Jestli my to máme, takže vidíte Radio Spin nejenom pro hip-hop a pro černou muziku, ale máme tady opravdu krásný. Co to je soul? Tohle no, možná to soul. To je gospel, ne? To gospel, on to spojoval právě ten gospel Americe prostě s tím country, on to dal tak dohromady všechno. Jasný, já musím říct, parádní. Jak ty se dlouho věnuješ zpěvu? Protože jsi mě rozsekal, já jsem tě fakt chtěl naštvat, já jsem tě vykolejí. Říkal jsem si, tvé udělám nějakou svědárnu takovou, jako že uvidíme, co zvládne, a teď jste mě dostali. Tak já si nemyslím, že by byla dobrá, nikam nechodím, já si zpívám doma anebo v trackách. Jasný, si můžeme pustit taky. To si pustíme za chvilinku. Pětku můžeš nastavit mezi tím. Dobře. Jakoby je to zpívaný, ale jinak jako říkám s tomu, jak nevěnu, prostě zpívám doma jako, a ne ve sprše, pozor, jo, to ne. Proč ve sprše ne? Proč to ne. Sprše ne? Není sprcha. Protože na co si zpívá ve sprše, když jsem můžu zpívat v obýváku? Mě to není sprcha. Tak, kluci, já jenom chci říct, že opravdu jste mě udělali radost a já si myslím, nebo že opravdu to hodím na ten YouTube, třeba se někdo chytne, koho by takováhle spolupráce zajímala, pustíme tam i nějaký ten, dá se říct si, tvůj hip-hop. Jak bys nazval ten svůj styl? Vidíš? Rap. Hip-hop ne. A proč jaký je rozdíl mezi hip-hopem a rap? To je kultura, to je složená prostě z několika elementů. Jasný. A prostě jeden z těch elementů je rap a já dělám rap. Jasný. Tak, já musím říct, pustíme si další skladbičku, tady to je pro všechny, kteří nás budou sledovat na YouTube, můžeme to vypnout a jdeme na to, co nás teď počká.